58-letý pan Rudolf bydlí v třípokovém bytě v bytovce v Kostelci na Stříbrsku. Před 15 lety mu narostl dluh na nájemném. Státnímu pozemkovému úřadu, v jehož domě bydlel, dlužil 150 tisíc. Po několika letech splácení celý dluh uhradil. Pak ale přišlo šokující překvapení. Potom vlastně jsem dostal vyjádření, že jako penále mohl zaplatit 1 000 000 korun. Jo. Takže z toho jsem byl úplně jako hotový. Jo. Celkově tak po něm státní úřad požaduje i po zaplacení dluhu přes 1 000 000 korun za poplatky z prodlení a náklady řízení. Ta výše těch poplatků z prodlení je samozřejmě mimořádně vysoká. S podobnými případy se setkáváme opravdu zcela výjimečně. Hodně jaksi zarážející na tom je, že ten dluh, respektive ty poplatky, vznikly u státem zřizované organizace. Pan Rudolf pracuje ve stavebnictví a měsíčně si vydělá asi 15 tisíc čistého. Ze svého platu každý měsíc plácel 2 tisíce korun. Byl jsem z toho celý špatný, jako říkám, to snad není možný. Jako i když tuto jsem si všechno splatil a oni mi dali jakovýhle vyjádření, že já mám zaplatit přes 1 000 000, jako jo, já jsem z toho ani nespal. Pan Rudolf se dokonce dvakrát obrátil na státní pozemkový úřad s žádostí o prominutí poplatků, ale bohužel neuspěl. Vyjádření státního pozemkového úřadu se nám dnes bohužel nepodařilo sehnat. Odpuštění podobných poplatků není přitom nic neobvyklého. Podobný krok učinilo vůči svým dlužníkům v roce 2014 i město Plzeň. Vůči dlužníkům, kteří zaplatili ten původní dluh, tak město dále nenárokovalo penále, které k dluhu náleželo, jelikož je faktem, že penále prostě narůstá často neúměrně vůči původnímu dluhu. Když se bude pan Rudolf těšit dobrému zdraví a bude schopný splácet 2 000 měsíčně, splácel by dluh až do svých stých narozenin. Pavlína Platová, televize ZAK Kostelec.